Já vím, že budu platit, ale běžte s tím do hajzlu. Běžte do hajzlu! Já se chci dostat dolů, chci si udělat trupáč! Čus, já jsem Šimrýka, dneska jsem Šimrýkou z Minecraftu a dneska se lidi podíváme na mapu, která se jmenuje Minecraft for Riches. Což je v podstatě hra, nebo mapa, ve který v podstatě máte to, že v podstatě Minecraft byl koupený EA. Ne v reálu, ale co kdyby se tak stalo? Prostě jednoduše, pokud znáte takový ty praktiky společnosti herní EA, že do všeho chtějí rvat peníze, abyste si všechno kupovali za nějaký mikrotransakce, tak v podstatě tato mapa na to tak nějak reaguje. V podstatě tady v této mapě si budeme muset kupovat všechno, jako například biomy, nebo nějaký prostě různý další kraviny, orečka, všechno, aby se nám tam spamnovaly, tak si to musíme zaplatit za reální peníze, který máme samozřejmě v Minecraftu, ne za úplně totálně reální peníze, že ano? No prostě bude to docela dost zajímavý, osobně se na to docela těším, bude to úplně zase něco jiného a jsem na to hodně zvědavý, takže pokud i vy, samozřejmě nezapomeňte hodit like, ještě bude třeba samozřejmě, jak říkám, 800 likeů, nebo klidně bychom mohli dát i 1000 likeů, pokud nebude 1000 likeů, tak bude paráda a jo, jdem se do toho vrhnout, hele lidi. Start the map, right click, rules, máme teď pravidla. Za prvé, play adventure mode, all attributes survival mode if the map requires to, do not use OP comments, have fun, I do not dream, blablabla, jasný klasika. OK, bank balance $100, máme teda $100 momentálně na našem účtu, počkej, co? 75, počkej. Počkej, to si můžeme nastavit, aha, tak jo, necháme si $100, OK, a start the map, OK. Peter 100 nám přináší Minecraft for Riches. Minecraft pro bohaté. OK, dobře. Teď máme tady nějaký intro na začátek. All gamers please stand up for National Gaming Anthem to respect the Minecraft is actually have. Proč tady máme sakra nějakou zase hudbu z Minecraftu boha? You may sit down, gamer. Aha, tak jsme si měli postavit, nevadí. Jo. No dobře. Takže máme to tady. Takže lidi, tady si teda můžeme vybrat, co chceme mít v našem Minecraft světě. V podstatě, my si tady musíme vybrat, jak bude náš ten terén tam vlastně vypadat. Na začátek tady máme teda, že my jsme si tam, jsem měl tady jakoby nějakou ukázku, že mi tam psali co, jako nějaký v vozovkách příběh, že jsme si stáhli prostě Minecraft 2.0, která v podstatě je zdarma, jako na začátek, ale věci vevnitř si už musíte teda platit, jako máte prostě klasicky v nějakých teda dalších EA hrách, jako jo. Takhle to většinou bývá u nich, ale nevadí. OK, ale na začátek tady teda máme, že si můžeme teda dát zadarmo Flat Flower Field, což je v podstatě krásnej, rovnej povrch, který je zadarmo a je tam jenom grás, nic víc, jo. To si tam můžeme dát. Tady za $15 si můžeme dát Flat Free Tree Field, OK, že tam budeme mít dokonce stromy. A je to zdarma s Minecraft Pro. Já teda Minecraft Pro nemám, takže bohužel, mě by zajímalo, jak sakra můžeme získat Minecraft Pro, hej, to by mě fakt zajímalo. Mě by fakt zajímalo, jak ho můžeme získat, ale podle mě to tady asi jako by nějak jako nebude, ale nevadí. OK, potom je Small Flat Pool, který je za $25, OK. Hills and Villages, this package is available for purchase in Minecraft Basic. My máme Minecraft Basic a my nemůžeme mít prostě tyhle ty věci další, protože to si nemůžeme prostě jen tak koupit. Hej, vážně? A Unlimited Generation, že tam nebudeme mít bedrockovou zeď nějakou, OK, když to máme ještě dokonce limitovaný. A plus Lucky Bloky, package is available. Aha, pecka no. Ale počkej, tak já nevím, kolik mám peněz, bank balance, tam nemám nic. Já nevím, jestli si můžu koupit něco za... Excellent choice. OK. What the... Počkej. Co? Co? Mě tam napsalo, že jsem tam měl minus $60. Hej, co to? Chápete to? Já jsem si vybral nějakou variantu a ono mi to tam ukázalo, že jsem měl prostě... Já nevím, jako najednou... Minus $60, a teď mám najednou $100, chápete to? Prostě co to je? V tom případě, když teda máme teda už konečně $100, tak si myslím, že bychom si mohli teda koupit tady tohleto Flat Tree Field.
OK, dobrý, teďko mi to teda odebralo jenom 80, máme 85 dolarů momentálně, takže mi to odebralo nějaký teda coiny, nebo dolary. A my se teďko máme vybrat, co se nám bude spavnovat jakoby asi pod tím, Terrain Generation číslo 2. Stone za je free, anebo coal, iron a lava, to je za 20 dolarů, OK. A další věci jsou teda taky teda nedostupný, jo, to je docela hodně zajímavý, třeba dungeony nemůžete mít, hej, vážně, děláte si ze mě legraci, dobře, tak si koupíme teda za 20 dolarů tady tohleto, jo, zbývá nám teda 65 dolarů lidi, jo, by the way, to je docela zajímavý. Dobře, pleasure.com, že nás to asi teda hodí teda do hry, že nám to teda vygeneruje nějaký svět, OK, a nahoře mi jde nějaký eventy, plus taxes and friendly night. VTF, počkej, neříkejte mi, že tady ještě budeme platit nějaký poplatky za to, že můžeme hrát. To si děláte legraci, ne? A tady dole vidím Apocalypse in 29 000 sekund. VTF? To je docela dost divný. Vypadá to, že jakože za 29 minut, nebo tak nějak, bude nějaká apokalypsa. No, nevím, že to hodně zvědavej. Jak taxis? 2 dolary za 5 sekund? Cože? Počkej, to jako takhle budeme furt jako dávat prachy prostě... Co? Jako vážně 2 dolary mi takhle budou strhávat z účtu jenom kvůli tomu, že hraju Minecraft, jo? Lidi, 2 dolary je 50 korun! Boha! Já to mám brát? To takhle nemůžeme hrát Minecraft, bože! Jestli takhle EA takhle koupí jednou Minecraft, tak ten Minecraft přestanu hrát, lidi, to vám jako garantuju, hej? A nebo to je prostě za to? Za noc? Nebo jako za tady den v Minecraftu, tak... Prostě vy musíte zaplatit jako ty 2 dolary, nebo já jako nevím osobně. Počkej, co, proč je to červený? Inventory slot, this package is unavailable in Minecraft Basic. Děláš si ze mě legraci? Kámo, my si prostě musíme koupit ještě lepší verzi. What? Lepší verzi Minecraftu, aby jsme si mohli otevřít ty inventory sloty? Děláš si legraci, kámo? To, kdo sakra vymýšlí? Počkej, co? Proč tady mám vičky? Já nechci vičky. Proč, zombíky, on mi to tady random spavnuje prostě moby a já nemám ani možnost si prostě vytvořit žádný krafták nic. Hej kámo, neříkej mi, že můžu kraftit ještě, no dobrý, kraftit můžem, takže to je paráda, aspoň něco. Počkej, takže já si rychle udělám teda meč, aby se neřeklo. Počkej, oni zase zmizeli? Hej, počkej, co? Proč to najednou zase zmizelo? Já jsem si připravil teda mečík, že bych jakože šel zabít, ale ono evidentně jako zase zmizel, takže nemusím zabíjet. No jako to mi sakra vysvětlí, kdo tohleto boha. Tak jo, hele, já si tady takhle vezmu krásný masíčko a rovnou si teda udělám asi ten krumpáč, ne? Protože jako nic jiného mě teďko tady jako nenapadá, co bych jako asi mohl udělat. Já už mám první inventář. Paráda, fakt paráda. Úžasný, to jsem si prostě přál. Ale počkej, jsem hodně zvědavej na to. Vážně? Vážně mě to zabilo? Tam bylo napsáno, že to vypadá, že jsem evidentně chtěl udělat nějakou věc, která je dostupná jenom ve verzi v Minecraftový, která je prostě dostupná jenom za nějaký peníze zase, a proto mi to zabilo? Jak si ze mě fakt legraci, kámo? Co to sakra, hej, proč mi to prostě takhle, hej, hned prostě řekne, že ne? Zaplať! Počkej, tak si tady schválně dáme teda custom balance, jo, dáme si tady custom a kolik si tady můžeme dát, OK, cash 125, add 20, můžu si tady přidávat prachy další, přidáme si trošku víc, jo, ať máme prostě třeba, já nevím, 900 a dáme si, hej, počkej, tady můžeme i timer nějak si měnit, nebo ne, ne, počkej, proč máme jenom 900, to je docela zvláštní. Back to lobby a dáme si start the game. Schválně, když máme těch 900 dolarů, tak jestli si můžeme koupit daleko další jiný věci právě v tom shopu. Třeba budeme si moct koupit nějaký jiný věci. Právě ty lepší. Ale proč tam mám sakra apokalypsa, že začíná za 900 sekund? To jako totálně nechápu. Předtím tam bylo 29 tisíc. Proč? OK, takže mám to tady, takže uvidíme, počkej. Hej, já to furt nemůžu koupit. Počkej, invalid purchase. Ne, on mi to hned... Vážně mi to prostě hned prostě hodí do toho menu, že si prostě nemůžete prostě zase nabrat... Jo, vidíte to, čím více máte peněz, tak tím máte méně času. Hej, to si děláte legraci? To tak, jak mi takhle na mě škudlej ty krásoci s tím časem. To si děláte legraci?
Vážně si nemůžem koupit žádný další jiný věci? Tak to je fakt na prd, lidi, jestli kdyby to takhle fungovalo, tak je to vážně totálně nejvíc na prd. A fakt bych ten Minecraft nehrál. Věřte tomu, že bych ten Minecraft takhle nehrál. Tak si schválně teďko nakustomizujeme teda svět, který jako by můžem. Nějaký nejlepší, co teda můžem. Co tady teda máme za $25, je teda small flat pool. Bohužel teda nic jiného dražšího nemůžem. Je to bohužel na prd, já za to nemůžu, že jo? Kdyby byla možnost, že si tam můžu prostě koupit ten Minecraft Plus, tak bych ho bral, nebo Minecraft Basic, nebo co to je, ten máme, Minecraft Plus by byl lepší asi. Ok, já můžem teda koupit tady ten Coal, Iron and Lava, takže ok, nic jiného teda si koupit bohužel nemůžem, je to fakt na prd. A ještě jsme tam teda potom měli nějakou teda knížku, ve které teda byly questy, na což já jsem teda osobně docela dost zvědavej, protože ještě jsme se na to nekoukali, takže třeba se nějaký ty questy můžeme udělat, ale quests. These are the optional quests that will make this experience have to purpose, blah, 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 safe place. Easy quest, get to level 3, get a stone pickaxe, ok. Medium quests, ok, takže počkej, schválně teda, půjdeme si teda vykopat tady nějaký dřevo a rovno, počkej, díka, mám 7 sekund na to, ty kráso, jenom. Počkej, co, díka, jak to mám sakra dát tohleto, boha? Já mám, počkej, lidi, já tohleto prostě nemůžu dát nikdy prostě. Za chviličku začíná apokalypsa, děláte si ze mě fakt legraci. Počkej, takže rychle si udělej, já nechci meč, ale já nechci meč. Ne, apokalypsa už je tady, open your inventory if you want to stop it. Ok, otevřel jsem inventář. Your bank account, ok. Apokalypsa za pár sekund zase znova. Bože můj, rychle, šup, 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 udělej si krumpáč, paráda. Dobře, uděláme to jednoduše. Běž dolů, běž dolů. Apokalypsa, podělaná, apokalypsa, apokalypsa, už to tady je, lidi, apokalypsa, bože můj, ne, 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 já si fakt zjistím, ok, ve vodě budu v bezpečí na 100%, počkej, proč tady mám, já nechci mít před sebou furt tady ty taxi, já dejte mi to z ksichtu, já nemůžu nic dělat, tam mám vodu napsáno, že budu platit, já vím, že budu platit, ale běžte s tím do hajzlu, běžte do hajzlu, já si chci dostat dolů, chci si udělat krumpáč. Proč? Bože můj, lidi, takhle nemůžeme prostě nic nikdy udělat. No si fakt děláte legraci, takhle prostě není možný hrát Minecraft. To si fakt děláte legraci. To je fakt jako nejhorší, co by se kdy mohlo stát, kdyby prostě EA ovládla Minecraft. Lidi, tohoto doufám, že se nikdy v životě nestane. Já myslím, že tohoto pro tohoto videjko stačí, protože... Nemíním tady kupovat zase znova další svět, zkoušet a zkoušet to znova. Pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme lidi někdy příště zase u dalšího videjka a ty kráso, doufám, že už to konečně nebude koupený EA. Mějte se zatím, čus.